Nazdar, já vás vítám u dalšího mého videa. Dneska budeme pokračovat ve hře Resident Evil Revelations 2. Minule jsme tady se dozvěděli, že ten parchant z nás zaprodal. Takže... buď to už se promění v nějakou stvůru, což určitě je, nebo to u Roboros vím, že v pětce byla pěkná kurevština, pěkný hajzl. Takže... uvidíme, co se z něj stane nakonec, to možná bude buď to v další epizodě, nebo úplně na konci, nebo možná i teď, jinak by tohleto dávalo smysl, ta velká arena a ty kontejnery všude. To bude bez tak von. OK. Tak zajdem dolů. Dobře. Cutscena. No, tak teď jsem zvědavej. Podívej se dolů. Nebo na co? No, ty zmrde. No, počkej. I did what I thought was right. It wasn't. Get away from me! There's no bringing the FBC back. I failed Lancel. No, chapadlička, to je ono. Pěkné hovado. Vypadá jak Nemesis. Pěkná kapacita plic. OK. Tak pojď. Počkej, dej mi ty náboje. Víš, že ty... kriple. Tu máš. Chcípni hajzle. Zasrany. Máme ještě nějaké náboje? No, už asi ne. Tak jo, přejdeme sem. Jen si dej. Hele. Ne. Jsem v pohodě. Pojď! No. Kam jdeš? Pojď ty zmrde. O ty vole, no jo, kapadličko, Uroboros jak hajzl.
Ty jo, díky za 20 nabojů munice. To, tak to rychle jsem s tím skončil, když jsem mě napálil ty vole přes 200 nábojů ty vole. Dobře, já. Máš to, hajzle. Jdem. No, nevím. A zatím celá ta epizoda jsem hrál jenom za Claire a za Moiru. Nevím, co je s Barrym. Jestli to budeš ve čtvrté epizodě. Apparently this is our stop. Let's see what's outside. I get him. Ty pičo. Jsem si říkal, no. Že to nebude jen tak jednoduché. Že bys tu zbraň třeba použila? A ne, quick time event. Ty pičo. Ty vole, mi zavalil. Nothing will come between us now, my sweet. You and I will be good friends. We'll know each other inside and out. Ty vole. Tak tahle ta epizoda byla čistě jenom Claire a Moira. No. Ještě 8800 beček, super. Tě. Spodná figurka. OK. Dneska přesnost opakování dvakrát. Mě zabili, no. Celkem dlouho mi to trvalo, ale tak nevadí. Jeden metal z 11. A tak nevadí. F. Tak, máme další vednosti, tak si odemkneme něco. Zvyšuje rychlost nože, zvyšuje vzdálenost pokrytí při vyhnutí. Když je plnou sílu, když zbývá méně munice. Když je plnou sílu při skrčení. Při vyhnutí, jo, to si dám. Léčivý účinek. Určitě dám naplno. Snužím během utíkání. 5-10 metrů. OK. 1100. Už stejně nemáme na nic. Dobrý, tak to by šlo. Takže jsme udělali v podstatě teďka celou třetí epizodu a jakože ještě máme dost času, ještě tak 20 minut, tak zahrajeme ještě nějakou z té čtvrté. Co vy na to? Co myslím, že jo. To bude tak dobrý. Další. Parádní překlad.
Tak pokud je tady, tak to musí být asi nějaký klan nebo něco. Že tam je na tom. Je tam na tom, na. Na tom. No, na tom operačním stole, nebo co tam na tom v té kádi. Slow motion, kurva. No tak to jsi nevychytal. A jo, dobrý. No ale radši pryč, no, než se da začne zase kurvit všecko a pohřbí vás to zaživa. Alex Wesker. She's responsible for the experiment 6 months ago. They called her the Overseer. She took Moira away from me. And now I'll never get... And all for fucking what? I'm sorry. It's okay. She said she was going to be reborn. Reborn how? With a virus? Why did she need my little girl? Doesn't make any sense. I'm sorry, I can't remember anything else. Oh, sweetie, I'm sorry. It's my problem, not yours. Just take it easy. Okay, tady něco je to pas. Barry, are you okay? Yeah, I'm... I was just thinking about how I used to go for walks like this with Moira and Polly. Were you a good family? We tried to be. Moira and I fought a lot. Even after she grew up. Was it because she used bad words? No. She just did that to tick me off. I'm the one that drove us apart. I messed up real bad as a father. She and Polly were playing in the house. Když to je její otec, asi. Možná to je byl její přímo přítel. Jsem kokot. Takže otec už je. To se podívejme. Polly survived, thank God. But not me and Moira. We started drifting apart. I think she still loved you.
I appreciate you saying that. I will tell you this much. I'm gonna save you. I promise I'll get you off this island. I know. Thanks, Barry. Ještě jsme našli alespoň. Okay. Jo? All right, partner. Down you go. Ty jo, najednou jak ťape. Jak to teda jo? No to nám žárovka, dobrý. Jasná, no. A hudba, ještě tohle. Asi nechám. Takem sranda. Kde, teď jsem ti něco říct a úplně se mi to vykouřilo z řepy. Ale blesne, no. Se takhle odcizit. Aha, teď jsme tady, jak jsme byli s tou, myslím, s tou Claire. A každý tady už není ta voda. Jo, to je ono. Super. Takže my musíme, má štěstí, jo, našli jsme parádně mapu. Takže lahoda, pohoda. My můžeme vědět, kam jít, jakž takž. Počkej, ale my musíme, jo, my musíme asi dát ven tohle. Bránu. Hej, jaký problém? Dobrou noc. Bye bye. Aha. Dobrý. Tak jdeme tudy. Není dobré sprintovat, když jste z úrohu. Nevíte, co na vás čeká za rohem. We're not any safer down here. You okay? Yeah, are you? No. OK, tak tady jsme. Ty brdio, tady je mrtvo. Zasraní brouci, vole. Mrtky zasrané, vole. Ty vole. Co to je? Vypadni. Ani se nehni. A víš, že jo. Ožiješ? Ne. A co je tady? Jo, počkat, aha. Jsem to odpustil, abychom pomohli tady těm. Tady téhle holce. Ono, jak tady potom není ta... Jak tady není... ta voda, tak... Rada. No, to všechno. Snad to půjde. Yes, ještě dva. OK, ještě jeden. Ne. Ne. Yes. Pěkně. Aha. Krabičku munice do útočné pušky. OK. Přesunout do toho magnumu bychom si teď potom mohli dát nějaké náboje. To už nejde. Máme všeho plno. Měl by teď dobře najít nějaký baťužek. Je, hele, mes. Tak aspoň jeden. Dva z jedenácti. Ale počkat.
Tohle to není nová kapitola, když se tak vezme přece, nám nebylo ukázáno, že bychom pokračovali v další. Tu jsme hráli za klid, normálně teďka je to druhá část, jo. Takže ne, žádná kapitola. Jsem zapomněl úplně, to je na dvě části. Dvakrát se bude, dvakrát bylo. Dvakrát tady většinou, dvakrát je, fuj, dvakrát jste vlastně v tom menu, kdy si můžete upgradeovat věci. Headshot bitch. OK. Pokračujeme dál. Ne. Nales. Bye bye. Tak. Ještě něco bylo? Já budu chodit za tu holku. Nemůže ukazovat věci. Tak. Aha. Ale sevině. Ale kurvičky. Ne? Dobré. Pěkně. Tak ten už nestane. Super, takže... No. Helme se. To by se mohlo hodit, pojď sem. Kde byla ta zdířka? Tady, nejde? Uh-huh. Jo? Ne? Kurva. Ty jo, hele, akačko. No ne, to není akačko. Jde! Nasrat. Jak se tam proto dostanu? Tak to jsem teda zjistil, ale to AKčko chci každopádně. Ne, teda útočnou pušku, co to je. Proč si za sraní, vole, tahněte do prdele. To pas. Ty vole. To jsou takové malé mrtky, vole, ty je vy je nevidíte, nebo ty jo a... Prostě nás jenom tak děšť, až chytnu, vole, já se můžu posrat strachy. Se leknu, vole, a... Zas mám zkažený den. Ale to ne, to říkám se srandy, ale prostě je to někdy to fakt jako drsne, no. Krom toho ještě, jak budu zatačit, určitě Five Nights Freddy's, určitě. Bohužel tu jednu noc jsem nezvládl, takže jako by zvládl, ale bohužel... Vyplo se mi... Vyplnul se mi počítač! Kurva, ty pičo jedna, zase ty neviditelné svině. Svině jedna. Vypnul jsem mi počítač, takže se mi nenahrávalo. Jako nahrávalo se mi to, ale byl zachován pouze zvuk. Takže, a to jsem, to bylo zrovna jakoby ten díl, kdy jsem to udělal. Tu noc. Takže bude jenom třetí, bude jenom čtvrtá a pátá ještě. Z jedničky. A pak ještě určitě natočím tu dvojku. Co mám jenom jeden, jakoby, jednu noc. Tak určitě taky budu chtít dotočit. Trojka to asi ne, a čtyřka je taky na houby. Wait. This is Moira's. This island for what it did to her. Deník srdce, okay. Chápu, že musí být pěkně nasraný teda. Tyjo, tu je tolik benzínu všeho, já to nemůžu sebrat. No marné, no nedá se nic dělat.
Což dopadně, počkat. My nemáme, tak nám k ničemu, nemáme. Nemáme ništ, nic. OK, tak jdeme. Já jsem idiot, zapomněl jsem ten klíč. Tady je. What the hell? Hele. Tyhle, to je fakt zůzva, když to mám, tak teďka nemůžu to zkoušet. Tak, moment. Lahvičku. A kombinujem. Ohnívku dáme. Tak, dáme to jemu. Vezmeme jeden benál, vezmeme druhý benál, vezmeme tohle. Nemá u sebe nic. Aha. Slyšíme. OK, jdeme. A je to. Super. Tak snad tady už je skoro jakž takž v pohodě, hlavně žádnou vodu, prosím vás, už žádnou vodu. Tak. There's something ahead. Be careful. OK. Pro jistotu toho se jim můžu odsadit. Kůra, asi bude nebezpečný. Jo, tady to jak to všecko bouchlo vyhořelo, tuším. Tady byly ty plameny s tou Claire, jak jsme tu byli. Jo, tady jsme skopli ten žebřík. No moc tady toho nezbylo. Tak asi vezmu tebe. To nechci. Nevím, co to tam furt je. Jako červená kravina. Pro jistotu. Looks like we can open the sluice from higher up. No jo. Víš, tady není žádný žebřík, nic. Už to mám. Tak, šup tam a... Jakože břit, no. Cetrlo. Narovnej se, jdeme. Ty, doufám, že to neužijou ty kurvy. Šup tam. No, pohodě. Aha, mapa. Cik. Rada. Tyjo, to s tím dobře vrtí. Teď ty svině začnou ožívat určitě. Pokračuj, jak už to máš hotové, můžeš jít normálně, ty šote. Vole, běž? Tak. Ne, proč to... Pouštíš, kurva. Tak jdem. Otevř to dělej. Za chvilku už to bude. Ej to. Ještě někde? Možná, že jo. Jo, ještě tam jeden. Jaký tížka. Co už ji vezmu?
fajn. Jak to? Můžeš normálně ty kriple. Aspoň sem, kdybys přišel. Nezájem. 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 Pušuj. Co pak to tady máme? Wow. A byla to asi kravina vzít, protože na to nebudu mít už místa na flašku. To vyhodím. Tyhle kraviny vyhodí tohle tež. Nebo ty si ještě nechám, ale fakt jako... Bude mi to zbytečné. Teďka řekni, mám láhev. Navíc mám už tolik těch zapalných, vybušných hlavy, tyho, že už není co s tím. Jakou věc? Zastřel tu věc. Ty vole, vy si nedáte furt pokoj. Dvojka, tak asi bude ještě jeden. A zatím nám to jde celkem dobře. Alright. Pokračujeme dál. No ty vole. Barry? Budu tě potřebovat. Abych se trefil do hlavy. Hm, aspoň tak. Ty! Co to? Ahoj. Máš to. Čekaj, vezmu si sniperku, pojď. Gah! Jsi mrtvej. Ty prase. OK, tak tady, aha. Dobře. Pokračuj. A vy neožívejte. Je. Ne, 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 ne. Hele, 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 hele. Ne, teď se mi neukazuj. Dále. Fajn, zase to se bude hodit určitě. Tak třeba tam budou nějaké dobrutky, zase nějaké zbraně, nějaké nářadí pro vybavení, upgradeování zbraní. Ne? Yes! Ať je to... No, tak taky se hodí. Už jsem se lektil, že na to nemám ani místo. OK. Tak půjdeme sem a podíváme se, co tady máme dobrého. Benzí. Oh, nepotřebuju. Tím to je v klidu. Ale hele, hele, tady něco. Co pak to asi je? Dobrý. Aha. Má ti to vyhovada. Ne, že si já nejsem blbej. Ne, to jsem nechtěl vzít. Vyhodit to ven, to nechci. Tak, to pas. OK. No nic, tak my půjdeme tady s holčinou sem. A nejak potom...
OK. Zpátečku. Víš, že jo. A je to. Surprise, motherfucker. Nic. Barry, there's something over there. No, víš co? Pro jistotu. Jeden z nich byl živý. Jsi tam převaloval. Fajn. Uj. Bacha, bacha, bacha. Hlavně opatrně, opatrně. Tak. Mě zajímalo, co teď. Je. Co pak to? Jo, super. Rubín. Jsem se lektil, že to tady nějaká potvora, což je žebřík. OK. Do prdele, ne, tudy ne. Tak vezmeme to tudy a podíváme se, jestli náhodou tady nebude něco, co bychom mohli... Čím bychom mohli dostat Barryho dál? Ale tady je buzerant. Tady je létající buzerant. Ale teď já, aha, teď já můžu jít dále, jsem pičus. Ergo, dej mě pokoj, blbečku, vole. Jo, už to bude. Tady je buzíček. Jo, kouřák. Tady je. Hrde. Počkej, už jdu. Co? Jo, už to máš hotové. Uraz. Tak ale... Nemám žádné nic. No, ale nic neděláš. No, bo je super. Ale tady byly ještě někde dvě bedny. Tuším, že... Tady, myslím, ne? Jo, tady. Double kill. Jo, náboj do pistole, to přesně potřebuji. Perfektní. Tak, cik, cik, cik. Jdem. Poslední. Tak jdem. Holka zaber. Zvládneš. No už to je, ty blbečku. Ach jo. Vezmu si cihlu pro jistotu. No to ne. Tak semhlens. No páni, tady toho je. Tady těch zmrdů celkem dost na té zemi. No ještě dlouho, takhle tolik jsem ještě pohromadě neviděl, tolik kurev. No, tady nic. Tak, co pak tady mám? Žebřík, super. Ještě to tady trošku prošmejdíme a... Jo, sem. A je to. Mělo by to být v klidu. Jo, ještě tady jeden. Hele, hele, hele. Co pak to máme? Ne. Já ještě se vrátím zpátky. Barry, honem. Dej pokoj. Kurva, co? Ty vole, tak to bylo jen tak tak.
Ty zmrde. Zasranej. Tyjo, tak teď jsem byl trošku s komentováním trošku v prdeli, protože jsem vůbec nevěděl, kde je tady ten kokotek. Tu je ještě jeden. Hajzl. Tak to teda... Tak to bylo dost, ne teda, tak to bylo na mě moc. Vždycky ty, jak je mám u sebe v blízkosti, tak úplně... Úplně se zhrozím, ty úplně se mi zasekne řeč. Pojď se. Ten mám... No, ten bude mi trošku problém s nadváhou, koupil asi tak 2 kg olova. Pojď sem. Co tady děláš za moonwalk? OK, holka. Už je po bouřce. Teda ty byla zmrdila, tak ty jako ti mi dali teda. Tam úplně jsem spanikařil. A tak hlavně, že jsme stihli zabít, nebo tohle se opravdu dělal znovu, abych vážně nechtěl. No, bych se na to vymrdal. Pojď. Ještě půjdeme ven a tam otevřeme tu truhu. A pak to tipnem. Ale co? Kurva, kolik vás to ještě je, vy zmrti? Nesnáším. Tak, rychle to otevřem. Kdyby náhodou zase tady chtěl přiletět nějaký blítko červ skurvený. A nevím, dělej. Yes, ještě jeden. Hergot, ne. No, jo. Doufám, že to stalo za to. Jo! Perfektní paklva, balík. Prober jo, super. Máme dalších 5 míst. Super. Dobrý, tak zatím to necháme tak. V tom případě si ale něco vezmu. Vezmu si ten benzín k sobě. Vezmu si tohle. Máme, tohle to si tež vezmu. Náboje, určitě do mamky. Nechám tohle si tež vezmu. Dobrý. A holka, ta si vezme ty zapalné. Tak. Teď má taky něco. Dobrý. Půjdem. No nicméně, já už to tady ukončím, už nahrávám přes 3 hodinku, takže teda ten díl bude opět trošičku delší. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like nebo odběr, záleží na vás. A my se uvidíme tady u dalšího pokračování této hry, takže já se prostě to čas s vámi rozloučím a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čaves.